Už jste někdy viděli, jak armádní důstojníci užívají drogy? Pokud ne, což je pravděpodobnější, máte teď jedinečnou příležitost. Z armádního filmového archivu se nám podařilo získat unikátní materiál z počátku 70. let, který zachytil pokusy z LSD na vojácích Československé lidové armády. Není to dávno, co generál Shane vypověděl před Senátem Spojených států, že v době korejské války byli američtí váleční zajatci přiváženi do Prahy, kde na nich byly prováděny lékařské pokusy. I když se chtěl zřejmě jenom zalíbit, způsobil svým výrokem velký rozruch a po stopách vedoucích k americkým zajacům z korejské války se vydalo mnoho našich i zahraničních odborníků a kauza se stala předmětem šetření policistů i historiků. Případ nakonec vyšuměl do vytracena, protože žádné důkazy i přes velkou snahu nebyly nalezeny. Prosím vás, že by někdo vez k experimentu cizí státní příslušníky do středu metropole, je téměř nelogické. Pokud by k takovým pokusům docházelo, pak by docházelo nějakých odloučených pracovištích. A já mám dojem, že pan generál se chtěl zalíbit a že si přibásnil nejenom tuto problematiku. Zatímco po amerických zajacích, na kterých byly údajně prováděny vědecké pokusy a vyslíchaných za použití psychotropních látek nebylo v Praze ani vidu, ani slechu, podařilo se nám najít v archívu armádního filmu utajený materiál, zachycující pokus s halucinogenní drogou přímo na vojácích Československé lidové armády. Autentický filmový záznam experimentu s drogou na vojácích vznikl začátkem 70. let, kdy se ve světě začalo hovořit o využití psychotropních látek k vojenským účelům. Očekávalo se totiž, že v případě vojenského konfliktu by západní vojska tyto látky použily. Film se natáčel ve vojenské nemocnici ve Střešovicích v Praze. Experimentovalo se, pokud já vím, kdy bylo zkoušeno LSD na dvou štábech, tedy na jednom štábu bylo zkoušeno LSD, ten druhý sloužil jako kontrolní. No a samozřejmě ty týmy nevěděli, který ten tým má LSD a nemá. Tak jsme teda řekli, že to bude takové štábní cvičení na mapách, no a že to uděláme v takové místnosti, kde je teda budeme pozorovat, nebudeme vidět, ale neřekli jsme jim, že budou snímáni skrytými kamerami. Byl to přednáškový sál v ústřední vojenské nemocnici. Tak jsme vytvořili takové kulisy tam nějak, že průzory, aby jsme... Když jsme pozorovali a průzory pro ty skryté kamery. 20 minut po požití látky se začínají u všech příslušníků pokusné skupiny projevovat známky změněného chování. Objevují se u nich neúčelné pohyby a stěžují si na pocit zvýšené teploty prostředí. 30 minut po požití látky jde sdělit svoje abnormální pocity náčelník štábu. V tom štábu se odehrávaly v podstatě takové dvě věci. Jednak ty lidi sami o sobě pociťovali různé pocity, ať už většinou tedy tvrdili, že příjemné, ale na druhou stranu, jak se bavili mezi sebou, tak tam vznikaly i konflikty, protože každý měl jiný pocit toho vnímání, takže spíš ti vojáci byli konfliktního charakteru, nebo ty diskuse byly konfliktního charakteru. Já musím mluvit. Neutěkaj. A já nesam schopný. Nesam schopný. Nesam schopný. Já musím úkol. Pro nekáčím pravou, stejnou pravou. Byste se ale nikam nedostali, protože... To se nedostane. Všechny mám u nich. Nic už. Co se tak dělali celý dopoledne volá? Taky ho máte. Takže tak, vy nemáte munici teď. Ne, tak to nezvládajme. Máte tady akorát nabitý... Tyhle ty zdávám. No to se vidíme, ne? Jak vypadáme, chlapi. Já tady vyjavujem jako magor. Máte pustit těch slovů. A když vás pustit těch slovů, tak to můžete se rovnou střelit. Máte tam takový ty zcela paradoxní halucinace, slyší zubama, jo? Nebo vidí barvy ve svým, vnímá je žaludkem, jo? Takovýhle bizarnosti, který vlastně toho člověka naprosto upoutají. To je Ježíši Maria, to je zajímavé. To samý si dočkám, já mu vám, že se tady nevím.
my máme zachycený případy, kdy ty lidi, kteří tu drogu použili, tak v podstatě uvěřili tomu halucinogenu ději natolik, že prchali, až skončili jako sebezabití. Jo? Základní je to, že máme tím točit. Tak a nebo se ne? Nepřerušovat. Známe prostor, ze kterého máme být zasazení. Do tohoto prostoru se přesně vyhlásím, že jistá... Že jistá je to to... Že jistá... Popisovaný prostě, že prostě neměli vůbec potuchy, co dělají, že vydávali naprosto nesmyslné rozkazy, nebyli schopni ani nějak, pokud si pamatují, tak jsou tam nějaké snahy o nasazení ochranných masek, že to bylo všechno takové složité, vyvlávala to spíš smích. Rozumím, chemický popach, masky. Čertví, co on v té masce viděl, jo. Jo, tam můžete vidět, začít bez broučky a můžete zjistit, že je to něco, co vlastně máte v ruce poprvé, ačkoliv to měl milionkrát v ruce. Když se jim třeba, já nevím, zmenšoval nebo zvětšoval prostor, když se jim fragmentovaly různé předměty, tak to mohlo být příjemné, ale zase, zejména v té počáteční fázi, oni si uvědomovali, že něco mají plnit a že jsou jaksi neschopní, což kdyby to nebylo pod kontrolou, tak když to přeženu, tak v některých případech bych mohl vést tento stav a i k sebevraždě. To hledujte to vši. Za chvíli budeme vyprávět o tom, co jsme tady od rána dělali. Doteď jsme neměli čas. Jo. A po vás chci jednu malůvku a jeden papír, potom je tom cijáním materiálem zabezpečení a tenhle ten neví, kde je nepřítel ještě. Jestli utočí ze západu nebo z východu. Ale vy... Tak jste na tým materiálem. Vy to pletí. Ten jsme má. No co furt chci? Furt chci po vás. Jsme o to potřebnou. Jsem prestare, jsem sakra. Takže to za chvíli úplně velice to vidí se. Jak vypadá situace? Ježišmarja, ten spavr. Ježišmarja, profesor, pane, my jsme tady neudělali věc. Za to je etika. No víte to. Poměr silu máte? Tak spočítá poměr silu. Zasadneš do silu. Stojí zde. Byli překvapeni a jak vám říkám, šokováni. Ten velitel, když potom už po skončení pokusu, až druhý den, když se ukazovali ty materiály, že písem, který vyplodil, tak říkal, pane Bože, já jsem ty lidi hnal na smrt. Malé množství drogy LSD, kterou dnes běžně mladí lidé berou na diskotékách, stačilo k totálnímu zdecimování štábu raketového vojska i s politrukem. Je však jasné, že v naší armádě i v jiných armádách po celém světě probíhaly pokusy daleko drsnější, neboť se s takovými látkami počítalo ve válce. Současný názor vojáků, kteří byli tehdy do experimentu s drogou naveleni, se těžko dovíme. Ve vojenských archivech byly v tomto případě evidováni pouze jako čísla. Jak víte, tak v armádě se utajuje všechno a jsou některé oblasti a některé pokusy, které se utajují zvlášť. A právě psychofarmaka nebo vůbec zbraně tohoto druhu patří těm nejpřísněji utajovaným a mám dojem, že pravdu o tom se nedovíme ani po těch 100 letech. Pocity během toho pokusu jsem měl víceméně nepříjemného rázu, ale kdyby to bylo potřeba, tak na ten pokus budu ještě jednou klidně.